Jo, takže zdravím lidi, tady já vás jenom novýho videa a ještě předtím než začne tady video, tak mi prosím všichni dejte odběr se zvonečkem, protože YouTube momentálně blbne a máže odběry bezdůvodně a neukazuje správně videa, takže to prosím udělejte a rovnou mi dejte support na Instagram, který teďka víte na obrazovce a nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na video. Zdravím lidi, tady já vás jenom novýho videa a dneska se budeme ptát lidí, jak moc dobře tady e-sport, přivedl jsem se nějaký ceny, ať to není tak, že jo, protože dneska není nic zdarma, takže mám tady nějaký svůj merch, nějaký věc od e-suby a od CZ jsme věnovali jinak v tady si produkty, máte link dole v popisu, takže děkuju moc a hraje tady docela divná hudba, co je WTF. No tož to. Kdo to? Kdo to? Už to skončilo, no vidíš. Pojď musím rychle kámo, protože mám málo baterky. To jsem ti zapomněl říct, no. A ne, my to hned potom dobijeme. Jo, to je další věc, že čum, sorry, počkej, kolik je. Hej, no tak, kámo. Sorry. 16.25, kámo. Dirt flex pod obči. Pohodě. Můžeš tady točit, myslím. Jinak to jsem možná neřekl, že tam vlastně čekají už fanoušci a čekají tam přesně hodinu a 26 minut, ale... Trošku zpoždění bylo. Malinký. A jestli to nemusíš točit, to je zbytečný, kámo. Tak já si musím zatleskat, ale že jo. Tak si zatleskej. Kámo. Venku si zatleskáš. Oj, zmizeli. Už jsem pryč, to si jdeš. Oni si řekli, že na mě serou. Tak to je jinak fail. Kámo. Neboj, někoho najdem, to je v pohodě. Počkej, já se někde udělám. Zdar. Kámo. Čus. Čau. Čus. Pan Mýty. Kámo, my tady na tebe čekáme 2 hodiny. Ježiš. On zaspal trošku. Každopádně před asi hodinou nebo dvouma jsem hodil na Instagram post, ve kterém jsem říkal, že tady budu, možná tady pár lidí už čeká, možná už radši šli do prdele, ale věc je taková, že budeme se ptát těchto lidí, co tady zůstali, doufám, že tady dá nějaký zůstali, na otázky kolem e-sportu, takže jdeme na to. Počkej, tak zeptáme se tady z těch týpků, vypadá docela na četě, kámo, vypadá docela na chill. Každopádně hoši, jelikož jste přijeli z Černáku, tak víte o tom, že teď tady budu asi něco točit, každopádně dneska. Tady budu točit, jak moc dobře Češi znají e-sport, takže jestli chcete nějaké otázky, mám tady nějaké věci, které si potom můžete vybrat, nebo tak něco, jestli chcete. Tak jo. Jo? Tak jo. Tak, co si ti vybaví, když se řekne e-sport? No. Kámo, počítačové hry a ještě třeba e-sport týmy a tak, jako třeba e-suba, extatus a tak. To je dobrý. Tak to si rovnou jakoby sestřel 2 otázky, protože druhá otázka byla, jakoby, co znáš třeba za týmy. A třeba zahraniční týmy nějaký, který znáš? Face, Cloud9, to NIPčko a... To je tak. A nějaký hráče? Český i zahraniční? Slovenskýho, třeba Frozena a Vestona a zahraničního třeba Niko a tak. Takže asi hraješ? Co? No, CSko, no. Takže hraješ CSko, jo? Jo? No, tak aspoň něco, tak to je můj člověk. No, a jinak ty jsi jel z Černáku, jo? No, jako my jsme přijeli jakoby z vesnice, ale my jsme málem jeli na Černáku, kvůli tobě. Co pro tebe jakoby, jaký jsou podle tebe hlavní rozdíly v e-sportu a v normálním sportu, nebo jakoby co je pro tebe lepší a co bys preferoval? Hele, já hraju i fotbal, ale e-sport je takový prostě, že usedíš u kompu a nemusíš běhat. to je pozitivní, no. Ok, každopádně, jo, díky moc. Hele, co chceš? A nebo mi můžeš dát, hele víš co, udělám to takhle, že jakož jsi první úplně, který tady je a hlavně si dali z nějaký vesnice, tak já to udělám tak, že já totiž nemám na skladu žádný mikiny u sebe. Ale dáš mi adresu, dneska až budem spolu hrát, okay. A já ti pošlu mikinu, já je pobočí, to je lepší, tady mám jenom trička, jo? Tak a díky moc. Dík. Tak jo. To já jsem hnusný jak prdel, do píči, ty zase nekoukám. Aha, tak dobrý, tak možná ta fotka nebyla nejlepší, ale jo. Každopádně, počkej, co bych ti mohl dát, aspoň ještě něco malýho bych ti dal. Třeba, já nevím co, máš dát CZCčko? No, jo. Díky moc. Jdeme asi dál rovnou, zdár. Určitě. Čudoši. Jo, takže zdravím lidi, kdo bude nalazil novýho videa a ještě... Jej. Cringe moment. A víte, co je to e-sport? No to jasně, jo? Kadetový sport, jako... Jo? Znáte třeba nějaký e-sport, já jsem... Jako hraje se prostě klasicky ve hrách, že jo? Tohle z toho. Já vím, že jsme koukali na některý, že... Aha. Známe. Takže znáte, a nějaký tým, že se sami hojíte? Vůbec asi ne. Jo? Ale to se... Wow. Tak to bych zase neřekl. Tak každopádně děkuju moc. Vodko vlastně jsem hrál, že jo. Tak. Fakt? No, Vodko jsem hrál. A zasledoval jsi nějakou ligu nebo tak něco? Já nevím. Jako byl jsem v nějakým klanu, něco jsme hráli. Aha. A teda to dát všem. Každopádně jestli můžu takhle vám aspoň jako pozornost, jakože jste se zúčastnil, jakože tady mám moc nejspíš pro mladší.
Tak jako aspoň takové... To spíš pro mladší. Tak aspoň když jste na kafe si začínáme, tak něco. Takhle zdáme to toho mladýmu. Tak jo. Tak jo, tak moc děkuji takhle za nějaký otázky. Taky moc děkuji, Vaši. Jde se taky, hezký den, děkuji. Aha, tak hele, tak tady máš aspoň tričko takhle. Ne, to si pro tátu, že takhle. Ne, to je v pohodě fakt. To je pro tátu, pozvi tátu třeba na kafe. Děkuji moc. Taky moc děkuji. Za málo, děkuji. Každopádně, hoši, chce někdo to do videa? Tak jo, já potřebuji někoho. Hele, já točím nějaký video tak jakoby ohledně e-sportu a co třeba si ti vybaví, nebo co víš o e-sportu, co to podle tebe je, co to znamená pro tebe e-sport? to jsou nějaký jakoby turné, jako jsou třeba World Cupy a takhle, nebo já nevím, já jsem tam jako je to plus minus to, ano, dá se říct. A třeba znáš nějaký, já nevím, třeba e-sport týmy? Jo, Face, Cloud, Secret, Atlantis. A nějaký český? Nějaký český? Český. Esiba. A svoje co. Nice, tak to se dá. A třeba nějaký hráče? Český i zahraniční. To je silný slovo. Martin. Skyler. Jak se jmenuje? Skyler. No. Co pro tebe e-sport znamená? Jako konkrétně pro tebe. V čem je třeba lepší e-sport než normální sport? Nebo jak bys to porovnal? Jako nějaký věc kolem toho? Že se nemusíš hejbat. No, to je pravda. To asi každý, ale... No, tak jo, no. Tak každopádně, jo, díky moc, takhle. A... Oh, no, homo. No, já si dělám zradu. Já si potřebuji pořídit to triko, já jsem si to chtěl objednat. Hej, tak objednalo. jestli chceš... A já jsem právě chtěl mít to triko, ať by... A jakou máš velikost? M-ko, L-ko, XS-ko. Ať nejde, homo, něco. Tak tam budeš mít pak ve videu popisek na tu mikinu, víš te. Wow, to je docela selou. Každopádně, můžu dělat tady ještě nějakou menší studu. Hej, tak počkej, můžu ti dát něco třeba, já nevím, tady nějaký button jsem dostal od SUV. Tak jo, tak díky moc takhle. Děkuju. V pohodě. Co pro tebe znamená e-sport? Nebo co to podle tebe je? Co to jakoby znamená to slovo? A co takhle? Nějaká herní společnost, která pořádá turnaje a tak. OK, jako jo. Jako já tady nejsem to, abych to hodnotil, ale jakoby řekl jsi to dobře, takže... Každopádně znáš nějaký třeba český tým nebo zahraniční tým klidně i... Český je Esuba, Face, Secret, Liquid. Mm-hmm. A v jakých třeba, jakoby, v jakých hrách si, nebo jaký hry třeba pro tebe reprezentují e-sport? Jaký hry? CSka, prostě různý věci. Fortnite? Mhm. CSko, LoLko, tak... Hlavně tohle. OK. A třeba, jaký hry hraješ ty, nebo jaký hry si ti líbí nejvíc? Fortnite. Tak hraju. Já hraju hlavně to Fortnite, jako. Mhm. Tak to je můj člověk. Co se ti vybaví, když se řekne e-sport? Je to pro gaming, v různých hrách, kde jsou určitý pravidla. Budou tam proti sobě různý týmy. Vzniklo 1998. Ty vole. Holy shit. To pak googlil. A třeba nějaký český týmy? Esuba. A tak SV to je foje, jako SV, tak třeba nějaký ze zahraniční týmy? Face, Secret, Atlantis. No vidíte, stíháme ještě. Jo, když tak tu kameru pod střechu, ať nesmokne. A znáš třeba nějaký český nebo zahraniční hráče? Martin, pak... Tak Mitro, Tfew, Mongrel. Tak, Kuga. Jo, ten vyhrál ten World Cup, no. A co jinak jako hrají za hry takhle, nebo tak? Fortnite nejvíc teď. Mm-hmm. A pak jinak trošku CSko někdy. No, třeba dvě hry. OK, zní fajn. A co pro tebe e-sport znamená? Jako je to podle tebe lepší než normální sport, nebo jak to hodnotíš, jako jestli dvě věci? Jo, tak baví mě se na to dívat. Jo? Radši se bíváš na sport, na e-sport nebo na sport? Tady. Na sport. To je fajn. OK, tak jo, díky moc. Každopádně, já nevím, co bys chtěl ty, jestli chceš taky třeba merch můj, tak můžeš si vyfotit Instagram a napsat ti večer. A nebo můžeš dělat nějaké podložky různý, nějaké vaky, podložky pod myšek klávesnice, co chceš. Asi ten merch. Jo, OK. Jelikož jsem nesehnal bohužel další lidi, co by se mnou jakkoliv chtěli bavit, nebo jakkoliv by je můj content zaujmul, každopádně mi napadlo spoustu dalších nápadů na videa a tentokrát by to mohlo zaujmout i dokonce více z vás. Takže pokud byste chtěli nějaké takové další video, tak napište, odkud jste, ať vím, kam mám přijet. A můžeme dát nějaký sraz, jít zajít potom na jídlo, něco natočit, podobně jako stavit s těma klukama a ke konci vám přijám merch nebo co budete chtít. Protože ano, například tyto kluci chtěli můj merch, tak jsem jim ho poslal, už je odeslaný kluci, takže nemusíte se bát. Za chvilku vám přijde, určitě mě označujte na Instagramu, až přijde, děkuju moc.
No a to je úplně všechno pro tady to video, pokud chcete koukat i na nějaký gaming videa, tak stačí dole rozkliknout první odkaz, je tam můj gamingový channel, který uploaduju každý zatím druhý den a budu tam točit Fortnite, možná časem League of Legends a nějaký další hry. Takže děkuji za všechno a mějte se pěkně, zatím čau.